pro veřejnost je to tady z druhé strany. Tady je vstup pouze pro novináře. Rozumíte tomu? Tady je místo. Organizace, abyste jenom prostě trošku, že se jí dostává. My víme, jaká je organizace. To už jsme poznali, jak se to tady zpráze organizace. Právě proto jsme tady. Bohužel to tady není možné. A nemůžu, proč? Pouze akreditovaná novináři. Normálně říká pan Svoboda, že se tam demokraticky můžeme dostat. Ano, že to říká to v televizi. Hele, pane, nezdá se vám, že okradají i vás, že byste měl být přilec. Tady máte vstup pro veřejnost, tam tudy veřejnost. Tam je to zavřený, tak nás puste. Takže mají asi naplněno. Tady je balkon. Je tady balkon. Je tady, jak nás pustí na balkon. Tady je balkon. Tady má se místa. Tady má se místa. Tady má se místa. Popřením ústavy České republiky a popíráním principu zastupitelské demokracie, která u nás už 20 let. Máte tady. Tak každý má právo na názor, samozřejmě vyjadřují tu nesympatii k velké koalici, tuto nesympatii sdílím, ale dříve nebo později přece potřebujeme jednat a pracovat. Máte strach? Ne, proč? Cítíte nějaké zadosti učinění? A nevím, jestli za hodnosti učinění, mě spíše líto, že se situace tímto způsobem vyvinula a myslím si, že jsme promarnili určitou příležitost získat dlouhodobě silnější podporu v Praze.
Je to dobré, že se občani zajímají, kdo řídí město. Pokud se chovají slušně, což zatím snad ano. Jak to dopadne podle vás? Obávám se, že asi špatně. Ale bude to ponaučení a pro ty, kteří se pravděpodobně ujmou vedení města, bude to pro ně poučení. Chvíli
A je to to, kvůli čemu jsme všichni tady. Prosíme vás, abyste se uklidnili a nechali zahájit zastupitelstvo proto, abychom vůbec mohli zastupitelům předat listopadovou výzvu a také jim ji přečíst. To je důvod, kvůli kterému jsme přišli. Prosíme vás, nechte jednání zastupitelstva zahájit. Díky.